že jsme v podmořské fotografické soutěži. Já také. Teď už nám zbývá jen vyhrát. Co myslíš, že bychom tedy měli vyfotit? Podle vítězných fotek z předchozích let, myslím, že ryby. Nejspíš budeme potřebovat podmořský foťák. Jako něco takového? Ty myslíš na všechno, Olivie? Teď už jenom najít dokonalé místo pro naše focení. Co tě napadne, když se řekne krásná ryba? Kejtin ostrov! Tohle je dobré místo. Pořiď skvělou fotku. Už jsi zpátky? Tam dole je moc roztomilý lachtan. Dík za informaci, ale my potřebujeme skvělé fotky ryb. Já se snažím. Nepřekážej. Málem jsem tu fotku měla. Promiň, ale někdo toho lachtana musel srovnat. Tohle je oceán. Je to jeho domov. Snažila jsem se. Doufám, že se něco povedlo. Ukaž. Ale ne, ani jedna fotka ryby. Technicky by tam jedna ryba byla. Jsem tak nervózní. Prosím, kritiku ne. Ani smích. Konečně. Někdo nenafotil jenom samé ryby. Mně se to líbí. Lachtan ve svém přirozeném prostředí. O fotografovi věděl, ale ani tak nezměnil chování. Je vidět, že jste to pojali netradičně? Je to úžasné. Nevěřím, že jsme vyhráli. Musíme toho Lachtana najít a obejmout ho. Myslíš, že tam bude? Pokud budu mít foťák, určitě.